Dámy a pánové, naším dalším hostem je Helena Fulková. Helena Fulková, dámy a pánové, je jeden asi z 20 lidí na světě. Možná i míň. Z 10. To víc. Z 20. Nechme 20. Řekněme 20. Z 20 lidí na světě, kdo naklonoval myš. Je to tak? Teda... Oni normální lidi jako já nebo tak nevědí, co to znamená, protože já jsem to zjistil, až když ty vědci to obdivovali a říkali, že to vyžaduje ohromnou nějakou mikroskopickou zručnost a obrat, jako pod tím mikroskopem už, jo. A my tady máme ještě fotku taky toho, když se vám to povedlo, vy jste to dělala v zahraničí, že jo? V Japonsku. Tady je SMS-ka, kterou jste poslala tatínkovi nebo komu? Je to tak. Když se vám to povedlo, ty vole, já mám klonovanou myšku. Mulisandu malou. Mulisandu. No Mulisandu, tam je jako bez háčku. Jasně. No. Mulisandu malou. A teďko mě jenom stručně popište, jak se to teda dělá, kdybych si chtěl zaklonovat. Vezmu tam nějaký ten kmenový základ, jo. Potřebujete vybavení primárně. No. Ale tak to byste si pořídil, mikroskop, dobrý kontrast, mikromanipulátor, všechno byste měl. Takže potom v podstatě byste akorát vzal vejce, z toho byste vyndal chromozomy. Vejce, to se sežene někde? To se... Jako přijdu jedno myší vajíčko, prosím. takhle to zkouším já, jako každý den, ale nefunguje to nefunguje, úplně takhle. Ne? Ne. V podstatě musíte provést hormonální stimulaci. Musím provést hormonální. U těch myšek. U těch myšek, aby si mysleli. Aby si mysleli, že teď mají ovulovat. Že mají ovulovat. Oni tak. Začnou ovulovat, tím mě přesně udělají to vajíčko. Přesně. A já... Přesně. Ho šlohnu. Úplně dokonale. Já ho ukradnu a kam s tím půjdeme? Půjdeme s ním do laboratoře, kde je všechno to vybavení. A tam to vajíčko? Tam to umístíme na misku, dáme to pod mikroskop, tam najdeme chromozomy, vyndáme chromozomy. A teď, chromozomy máme, kde to máme? Na poličce chromozomy? Na vřetínku máme chromozomy. Na vřetínku, aha. A to máme jaký chromozomy? Jaký? Myší. Myší. Ale to je jeden druh. Jak jeden druh? No, chromozom, no, tak jsou chromozomy X a Y, ne? No, X, Y, 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, tak proto já vám dávám najevo, že jsem... 5, 6. No, a vy jste říkala, jaký chromozomy? No, tak no, dobře, já to mám na vřetínku. Tady to vidíme, to jsou ty myšky, že jo? To jsou úplně jiný myšky. To jsou jiný myšky. No, ale počkejte, tak na vřetínku máme chromozomy. No. Vřetínko je jako, jak vypadá vřetínko? To máme v laborce. Jako vřetínko, proto se tomu říká vřetínko. Vřetínko. Zajímavý. A já nevím, jak vypadá vřetínko. Já jsem posledních 50 let neviděl žádný vřetínko, takže mě se to vůbec... Jenom kdybyste mě naznačila tvar vřetínka. Jako vřetínko. Děkuju. Čili vybrabčíme tam ty. Přesně. Chromozomy. Vyndáme genetickou informaci. Počkejte, ta je v těch chromozomech? Nebo? No jasně, no, jasně. No, aby to nebylo. Máme chromozomy, ještě informaci. Ne, to je v těch chromozomech. Ano. To vyndáme. A teď vezmeme jádro, nějaký tělní buňky. Mm-hmm. Ne chromozomy, jádro. Jo? Co ne chromozomy? No jádro. No ne chromozomy, no, no, já rozumím, prostě. No přece nebudu, teď jsme chromozomy vyndali, tak jdu pro jádro. No, já třeba teď dělám chromozomy, ale to je jedno. Teď děláte. Teď dělám. To do toho, abych nešel. Ale no, chromozomy... Já se vám nedivím, je to strašný. No, to strašný, je blbina, jako... už, no. A proč děláte strašný. chromozomy? Protože je to potřeba momentálně. Jo? No, na ten výzkum. Jako, ona je to samozřejmě strašně složitý, že jo? A vy vyndáte chromozomy a dáte tam jiný chromozomy? Přesně tak. A teď koukáte, co se jako děje? V podstatě ano. Ano. No, ale tady jsme to nedokončili. Vyndali jsme chromozomy a jdeme. Vezmeme jádro,
tělní buňku nějakou, tělní, no. Jo, z toho si... Tu máme z myšky. Tu máme z nějaký myšky, nějakou tělní, jo, to je jedno. To není problém. Přesně tak. A v podstatě, že jo, jak je ta buňka, tak trošku jako odstraníme to, co je okolo. Jako bordýlek nějaký takový. Čili ta cytoplazma, takzvaná, jako očistíme si to jádro, přesně tak. Voškrábnu to. Přesně, úplně přesně, ty jsi to popsal výborně. No a teďkon to jádro prostě nainjikujeme do toho, jako řekněme, prázdního vejce. A ono se tomu říká cytoplast, ale... No, nebudeme puntičkáři. Jasně, jasně. Ale to jádro dáme do toho vajíčka. Mm-hmm. To vajíčko dáme zpátky do té myšky? Nebo ho budeme sami... To tam... ještě chvíli necháme, aby se že udělal ten trik. Aby to sedlo jako... A přesně, aby to sedlo, aby se tak jako rozmyslelo, kde to je, že jo, co by jo, to mělo jo, jako jo, dělat. Jo. Jako ta, respektive, jo, aby to jádro spíš jako zapomnělo na to, čím jo, bylo. Že lítalo někde. Přesně, bude, že to byla nějaká třeba kožní buňka. A ono jádro takhle buňka. Má roupisy ještě vzpomenu? Má, právě, jo. Že dost má, no. Podívejme na jádro. No dobře. Jsou to potvory. A necháme chvilku. Takže to prostě jako chvíli necháme. Jak dlouho ono si jak dlouho tak jako to. Hodinku dvě. Hodinku dvě. Tomu stačí. Tomu stačí. No, no. Dobře, necháme takhle odpočnout. Necháme odpočinout, přesně tak. Ono si jako mezi tím si to trošku jako rozmyslí. Myslí, jádro zapomene. Ideálně, že vůbec, přesně, vůbec neví, kde je. Kde že jo, je, tak jo, jako je rádo, že je jádro vůbec. Přesně, přesně. A teďko? A pak musíte aktivovat vývoj. Druhý den si prostě jdete podívat, zkontrolujete si, že jo, jako jestli se teda už to embryo nějakým stylem vyvíjí, že se takzvaně rýhuje, jestli se rozdělilo do dvou buněk. Když teda nenajdete, že jo, to dvoubuněčný embryo, jak si říkáte, vyprdnu se na to, že jo, chvíli se člověk vzteká, další den to děte znovu. Když to teda najdete, tak si říkáte, je, to je prima, dobře, tak se mi všechno povedlo, jako fakt všechno funguje, je to super. A prostě tyhle ty embrya vezmete a přenesete je do myšky, do příjemkyně, která je donosí. To může být jiná, ale to, jo, no. To může být jakákoliv myška. Jasně. Protože to bude mláďátko, který jsem já jí nachystal. Přesně tak. A dáte to do myšky? Jako, jak se to do ní dá, aby to nevěděla? No, ona to asi ví. Jo, ona jako to ona ví, koukat, no. No ji musíte odoperovat, že jo, samozřejmě. Vy ji musíte odoperovat? Jako ona je v narkóze? No jasně. Ježiš, ona je v narkóze? No. Čima se probere? A je těhotná. A je jasný, že je laborce... Já říct, to si občas stává i lidem, ale... U lidí je to podobně, jak tam není ten proud, no. Tady je to řízený, jako tady. Ne, čili ona se probudí a je těhotná. No. A teďko, jak dlouho to trvá, než ona porodí? 21 dní. A teď jde o to, aby ještě úspěšně porodila, že jo? Nebo no. To těhotenství, aby bylo úspěšný? Přesně. No prosím vás, ještě mi řekněte, proč klonujete myši, když jinak se všichni snažíme je hubit? No. Já bych řekla, že především pravděpodobně vy se snažíte hubit úplně jiný myši, než já klonuju. No, jestli chcete, abych vám všechny moje myši dal. Vy máte? Mám, ale musíte si je pochytat. Já mám. A máte fakt myši nebo hraboše? Hraboše spíš. No, tak a to už je o něčem jiným, že jo? A hraboš nejde klonovat? A kdo by to dělal? A proč nevymyslíte redukce? Redukce čeho? No, že dám hrabošovi něco a on zahyná celý doupě s ním. Já jim tam sypu to, jak se říká, že mají pak žízeň. Co? No, to jsem se vás jako odbornice takhle přes ty myšárny chtěl zeptat. Jak prodávají ty jedy? Tak oni říkají, že když se nažere toho růžového, že dostane žízeň a že se jde napít, takže vám nechcípne doma, ale někde venku na cestě k řece. To jako fakt? No tak vás se ptám jako vědkyně, která pracuje tady s myšma. No. Co by tak na ně mohlo zabrat, jestli se vám něco nevybaví? Ne. Nic? Nic. Tak jako
hlodavci přežijou i v minus 80 stupních, že jo? I v minus 80 no, stupních. A dokonce jako ty chytřejší se naučili, že nechodí, že jo, po pacičkách, ale chodí po drápkách, aby je nestudili nožičky. Oni chodí po no. drápkách. To je jako těžký nepřítel, tak hlodavci. Tak to jste mě neměla ani říkat. Oni chodí po drápkách, aby se nenastydli. Přesně. To, vy vůbec nevíte, s kým si zahráváte v skutečnosti. A oni mají nějakou, jako jsou schopní poznat, že jsou u mě třeba? Jako... Já si myslím, že jim to je jedno. No ne, ale že si říkají, tady budeme. Jo, ten má ty dobrý růžový granule. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou tady divadla Arka nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.